ale závodím víc než 20 let. Svý kola neberu jenom jako sportovní vybavení. Ke každému chci mít určitý pouto, mít k němu důvěru. Se značkou Duratec jsem spojený od svých prvních velkých úspěchů. Společně jsme zažili nejprestižnější vítězství a došli na absolutní sportovní vrchol. Máme společné vlastnosti, principy a cíle. Je to touha po dokonalosti nebo vůle ke každodenní práci s cílem potěšit ty, kteří nám fandí. Vždycky chceme jít vlastní cestou, být výjimeční, s motivací být nejlepší. Stejným způsobem se rodil i nejnovější model kola s názvem Phantom. Jen konstruktéři Duratecu ví, kolik času, energie, úsilí a taky vynaložených prostředků se zatím skrývá. Bylo potřeba nakoupit nejšpičkovější materiál, pořídit nové stroje a vybavení za miliony korun. Vznikla tak unikátní technologie a postup, kterým nedisponuje žádná jiná firma na světě. Zrodil se karbonový silniční rám, který je opravdu z jednoho kusu. Žádné spoje, žádné lepení. Výsledek předčil i ta největší očekávání. Už první testy tuhosti v akreditovaných laboratořích potvrdily, že všechno to úsilí ve vývoji přineslo absolutně výjimečný produkt. Byl jsem u vývoje, věděl jsem, co mě čeká, ale první jízda mě stejně dostala. Věřte mi, že po těch letech poznám dobrý kolo. A tohle je fakt bomba. Absolutní tuhost, extrémně nízká váha, čistota zpracování, prostě celý rám z jednoho kusu. Nevím, jestli Phantom změní cyklistiku, ale rozhodně přinese obrovskou radost všem milovníkům tohohle nádherného sportu.